Česká televize uvádí italský dokumentární film. Některé předměty v sobě nesou tak hlubokou pečeť své doby, že se podle nich dají rekonstruovat celá dějinná období. Úkolem archeologie je zařadit nalezené předměty do dobových souvislostí a zrekonstruovat jejich příběh. Ale některé věci jakoby vznikaly mimo čas. Jsou imunní vůči jeho běhu a neovlivní je ani rozmary módy. Propojuje se v nich genialita lidského mozku s bohatou fantazí a tvořivostí, funkčnost s krásou. Do této kategorie patří hrdinka našeho příběhu, která se zrodila na troskách války a stala se nepřehlédnutelným fenoménem. Vespa. Je to jeden z předmětů, k němuž mají Italové důvěrný vztah. Je jim blízký pro své jemné a střídmé linie a dokonalou funkčnost. Je to jeden z výtvorů technické revoluce, která v polovině minulého století doslova postavila na hlavu základy mobility. Vznikla v jedné z nejvýznamnějších italských továren na výrobu letadel, a to díky úsilí dvou mužů, schopného podnikatele a vizionářského projektanta. Původně měla jen rozhýbat poválečnou Itálii, ale dokázala mnohem víc. Vespa je dodnes nejrozšířenější skútr na světě. Její příběh se odvíjí souběžně s italskými dějinami od druhé světové války až po dnešek. Začátky. Píše se rok 1946. Itálie je zničená druhou světovou válkou. Stejně jako v jiných zemích zapojených do konfliktu se i zde města změnila v hromady sutin. Válka a její nároky na lidské i materiální zdroje pohltily vše a lidé jakoby z ní vyšli zcela ochromeni a bez energie. Chybělo základní zboží, byl nedostatek pracovních míst, všude vládla chudoba. O hospodářství ovládal černý trh. Válka mnohým sebrala domov. Hrozba leteckých náletů se stala minulostí a lidé mohli opět začít myslet na budoucnost. Cihla k cihle, každý se snažil vlastníma rukama a podle svých schopností o návrat k důstojnému životu. V hlavních evropských městech probíhaly intenzivní práce na obnově komunikací. Vznikala nová letiště a začínalo opět fungovat civilní letectví. Továrna Piaggio se po svém vzniku v roce 1884 orientovala na strojírenskou výrobu pro lodní a železniční dopravu. Za první světové války a zvláště pak po ní se začala prosazovat i v letecké výrobě. Vytušila možnosti, které se před tímto novým dopravním odvětvím otevíraly. V období druhé světové války se firma Piaggio zapsala do dějin letecké techniky svým čtyřmotorovým bombardérem P-108 o rozpětí 26 metrů. Válka měla vliv na překotný rozvoj zbrojního průmyslu, ale učinila z něj zároveň cíl nepřátelského bombardování. V roce 1945 byly v troskách hlavně toskánské závody. Enrico Piaggio našel svou továrnu úplně zničenou. Došlo k poklesu počtu stavu zaměstnanců z 10 000 dělníků před válkou na 60 dělníků v roce 1945. Byly zničeny nejen hotové výrobky, ale i strojní zařízení, a to je pro každého podnikatele tragické.
Na konci války byla nepoužitelná víc než polovina silnic a mostů v Itálii. Doprava se záhy ukázala jako jeden z nejnaléhavějších problémů, který bylo třeba vyřešit, aby se rozproudilo hospodářství. Proto, aby se lidé mohli vůbec dostat do práce, byly obnovovány tramvajové a autobusové spoje. V průmyslu naprosto chyběly suroviny. Využíval se válečný šrot a rozlehlá pohřebiště vojenských letadel. Speciální pece polikaly kusy trupů a křídel, aby z nich vytavili hliník a další potřebné kovy. Pomoc zemím postiženým válkou přišla od mezinárodních institucí a ze Spojených států amerických. Ty dokonce vypravili vlak nazvaný Vlak přátelství, jakousi pojízdnou prodejnu předmětů základní potřeby. Amerika tak pomáhala zdevastované Evropě. Itálie se krůček po krůčku znovu dávala do pohybu. Někdo šlapal na kole, větší šťastlivci si hověli v sedle motorky. Masám ale chyběl dopravní prostředek za přijatelnou cenu. Systém veřejné dopravy byl tehdy naprosto nedostatečný. A tak se v hlavě Enrica Piaggia zrodil nápad uvést na trh zcela nový výrobek. Enrico Piaggio se rozhodl zcela změnit výrobu a od letadel s rozpětím křídel 26 metrů přešel na vozidlo měřící něco přes 1,5 metru. Je jasné, že tak učinil po zralé úvaze, když se rozhodl přispět k tomu, aby se země vrátila do normálu. Přispěl tak k rekonstrukci nejen v ekonomickém, ale hlavně v sociálním smyslu. Realizaci nového produktu svěřil Enrico Piaggio jednomu ze svých nejlepších lidí, Corradinu Dascaniovi, leteckému projektantovi, který v roce 1930 vyvinul první italskou helikoptéru. Mé letecké zkušenosti pocházejí z dob, kdy jsem se jako kluk bavil vyráběním modelů letadel. Poněvadž letecký průmysl stagnoval, tak mě napadlo, že by mohlo být užitečné sestrojit helikoptéru, na kterou jsem už dávno myslel. Podařilo se mi to. Ta helikoptéra, kterou tehdy pilotoval major Nelly, překonala první světové rekordy, co se týče výšky, času i vzdálenosti. Dascaniova helikoptéra letěla téměř 9 minut, dosáhla výšky 18 metrů a ve vzduchu urazila 1 kilometr. Létání byla Dascaniova velká vášeň. V roce 1931 vynalezl vrtuly se stavitelnými listy, což byla v letecké technice významná inovace. Jeho vynalézavost neznala mezí. Jakmile pominul přízrak války, doktor Piaggio mě pověřil, abych vymyslel jednoduchou motorku. Levnou, která by se snadno vyráběla a kterou by si mohli dovolit všichni. Myšlenka vytvořit něco nového mě opravdu nadchla. Děda pořád něco vynalézal. Cokoliv bylo potřeba zkonstruovat, vyřešit, tak on šel a vymyslel to. Když jsem si zlomila pravou ruku a nemohla jsem psát, udělal mi dřevěný vozíček z kolečky, abych mohla posouvat loket a pružinu, která držela pero, se kterým jsem psala. Myslela jsem si, že nebudu muset nějaký čas do školy, jenže takhle jsem mohla klidně dělat všechno, i domácí úkoly. Ve vzpomínkách vnuček je Vespa jen jeden z mnoha úspěšných dědových vynálezů. Jemu se motorka jako dopravní prostředek nelíbila. Miloval totiž auta a létání. Nikdy Vespu nějak zvlášť nepřipomínal, nikdy nás na ní ani nesvezl. Vozil nás autem Vespou, 400. To bylo takové malé autíčko.
Byl vtipný. Rád žertoval a měl vždy v záloze pohotovou odpověď. Byl pořád veselý a velmi si oblíbil různé kouzelnické triky. Hrával na housle a na kytaru, vyšíval, háčkoval, dělal spoustu věcí, jen aby měl ruce v pohybu. Funkčnost pro něj byla vždycky prvořadá. Když měl vyřešit problém, tak to řešení muselo být nejdřív funkční, až potom estetické. A jak sám vzpomínal, projekt Vespy pro něj vycházel z člověka a z myšlenky, jak ho pohodlně usadit. Šlo to samo a bylo to jednoduché. Blatník jsem dal pod sedačku a řídítka jsem navrhl tak, aby se dalo snadno zatáčet. Tak vznikl tvar. Nic zvláštního, nabízelo se to samo. Novinkou bylo, že se kola dala snadno odmontovat. Ne jako u normálních motocyklů, kde jsou nasazena na vidlice pomocí příčného čepu. Když píchnete, je nutné vyjmout čep a složitě sundat kolo. U Vespy je systém podobný tomu, který je využíván u podvozků letadel, kde je kolo na čepu jen nasazeno, takže se dá lehce sundat. Vespě od Dascania předcházel ve skutečnosti kuriózní prototyp, který vyprojektoval inženýr Spolty v továrně Piaggio v posledních měsících války. Dělníci jej žertem pokřtili Paperino, tedy kačer. Enrica Piaggia nápad zkonstruovat malou aerodynamickou motorku nadchl, ale nelíbily se mu její linie a vyzval inženýra Dascania, aby projekt rozpracoval. V krátkém čase Dascanio nakreslil vozítko, které mělo jednoduchou zaoblenou formu a jehož technické charakteristiky byly doslova revoluční. Nejen v porovnání s modelem Paperino, ale i s veškerou dosavadní produkcí motocyklů. Dascanio uměl využít své zkušenosti z letectví, ale některé jeho nápady byly poplatné přesvědčení, že motorka je nepohodlný a špinavý dopravní prostředek. Technický název nového vozidla byl MP6. Nebyla to jen aerodynamická motorka, ale skútr se samonosnou karoserií. Měnič rychlostí byl na řídítkách, motor přímo spojený se zadním kolem a kola nasazená na čepu. Projekt Piaggia okamžitě přesvědčil. Když uviděl poprvé prototyp a uslyšel jeho zvuk, vykřikl: "Vypadá jako vosa!" a tím ji pokřtil navždy. V dubnu 1946 uvedl vosu, tedy Vespu, na trh. Jakmile dal do prodeje 50 prvních kusů, 48 z nich se prodalo okamžitě. Tak se Piaggio rozhodl dát do výroby dalších 2,5 tisíce kusů. To byla další zkouška jeho podnikavého ducha a odvahy, kterou pravděpodobně zdědil po otci. Ačkoliv se trh zdál málo připravený na to, aby přijal nový a neobvyklý výrobek, Piaggio přesto pevně věřil, že to bude to pravé. Intuice Enrica Piaggia se ukázala jako správná. Ve Francii, v Anglii i ve Spojených státech amerických se objevily jiné typy skútrů, ale žádný ani zdaleka nedosáhl takových výsledků jako Vespa. Továrny v toskánské Pontederře jeli naplno a v roce 1953 počet vyrobených Vesp dosáhl 500 000. 3 roky poté, v roce 1956, 10 let od svého vzniku, byla vyrobena miliontá Vespa. To jsou čísla, která dnes možná nikoho nepřekvapí, ale tehdy byla opravdu úctyhodná. Týkalo se to Evropy, ale Piaggio měl už vizi celosvětového trhu. Od počátku 50. let firma Piaggio nabízela svůj výrobek v cizině a později tam Vespu také vyráběla.
Vzpomínám si, že když jsem v roce 61 nastoupil, Piaggio už měl v zahraničí 6 továren, takže Evropa byla takřka okamžitě zaplavena vespami. Výrobní závody byly ve Španělsku, ve Francii, v Belgii, v Anglii i v Německu a pak mimo Evropu. V Brazílii a v následujících letech také v Indii. Dá se říct, že jeho úspěch opravdu neznal hranic. Jak si Piaggio přál, Vespa se stala dopravním prostředkem dostupným pro všechny. Používala se k cestě do práce, na nákup nebo do školy. Díky karosérii, která zakrývala motor a chránila nohy, se lidé na nekvalitních silnicích neušpinili. Mohly ji řídit i ženy. Byla to doba, kdy začaly hrát ve společnosti stále aktivnější roli. Vespa nabízela ale také nový způsob úniku od všedních starostí. Byl to prostředek, na kterém se v době volna dalo vyrazit do různých příjemných míst a myslet na jiné věci než na práci. Automobil byl stále ještě výsadou malého počtu lidí. Vespa se proto rázem stala nejrozšířenějším rodinným dopravním prostředkem 50. let. Bylo jaro roku 48 a můj otec přišel domů se zprávou, která mi udělala velkou radost. Že si koupil Vespu. Má matka z toho byla vyděšená, ale já samozřejmě ne. Můj otec měl z mé reakce radost. Hned mě svezl a od té doby jsme byli na výletě mockrát a já jsem si to užíval, protože jsem stál před ním a držel jsem se řídítek a tak jsem se cítil jako šofér. Jel jsem s větrem ve vlasech a vlasy jsem nosil tenkrát dlouhé. Hned v prvních letech probíhala výroba tak, aby Vespa vyhověla různým potřebám trhu a aby obstála v silném konkurenčním boji, například s Lambrettou, skútrem vyrobeným firmou Innocenti v továrně na řece Lampro. Výhodou Vespy byla možnost prodeje na splátky. Absolutní novinka, která ji zpřístupnila také těm, kdo si na život vydělávali drobným podnikáním. Vzpomínám si na lidi, co jezdili s Vespou a měli k ní připojený vozík. Prodávali různé věci, třeba žáby. V našem kraji se jedlo hodně žab a byl tam jeden podnikavý chlapík, co je rozvážel. Projížděl vesnicemi a prodával žáby přímo z vozíku, který tahal za Vespou. Reklama a image. Piaggiův skútr se rychle stal symbolem svobody. Vstoupil do života lidí bez ohledu na jejich sociální příslušnost či věk. Stal se také hrdinou komiksů mladého kreslíře Jako Vítyho. Ale tím, kdo šířil úspěch Vespy jako symbolu a světem uznávaného italského stylu, byl hlavně film. Dovolíš, tati? Pojď, nasedni. Budeme tam hned. A jestli se chceš vykoupat, o to jsou necky, ne? Tati, co říkáš? Tati? Tati? Bože, ztratil jsem tatínka! Nejdůležitější pro propagaci Vespy bylo filmové plátno, tedy obsazování Vespy do skutečných celovečerních hraných filmů. Z části ji tam protlačoval Piaggio sám prostřednictvím agentury, kterou měl v Římě. Z části to zajistili režiséři, když začali Vespu používat jako typicky italský dopravní prostředek. Tak například Prázdniny v Římě. V nich Luciano Emer natočil celou italskou část právě s využitím Vespy. Jedná se vlastně o reklamní megafilm o Vespě.
Jak zábavné. Natočil jsem všechny exteriéry prázdnin v Římě s Audrey Hepburnovou a Gregory Peckem, kteří měli ve smlouvě, že na skutečnou Vespu nenasednou. Vespa měla být bez kol naložená na náklaďáku, ale já jsem je na ní nechal nasednout a jet, i když jsem kvůli tomu riskoval velké nepříjemnosti. Na konci 50. let se už italské hospodářství vzmáhalo. Možnost nakupovat na splátky přinesla do většiny domácností předměty nového blahobytu. Byla to léta konjunktury, ale také doba prvních tvrdých střetů uvnitř továren. V 60. letech postihl Vespu pokles prodeje. Na trhu se totiž objevila nečekaná konkurence. Lidové vozidlo na 4 kolech. Nástup automobilu prakticky přesunul pozornost potenciálních kupců z Vespy na auto. Vespa byla stále důležitá pro ty, kteří si auto nemohli dovolit. Ale vypadalo to, že její dny už byly sečteny. Piaggio učinil odvážné rozhodnutí. Zaměřit se na mladé. K omlazení Vespy přispěl nový typ komunikace. Zároveň ale bylo potřeba provést i některé zásahy do výrobku samotného. Nejdůležitější byla, ačkoliv se to může zdát divné, změna barvy. Až do té doby se Vespa vyráběla šedá, šedozelená, světle šedá, tmavě šedá. Používaly se všechny odstíny šedé. Piaggio sebral odvahu a začal vyrábět Vespu červenou a bílou. A zabralo to. Vespa skutečně změnila tvář. Změnil se také způsob prezentace. Firma vsadila na televizi, která se tehdy už hlásila vehementně o slovo. Inovovaly se starší modely, a to i ty nejtradičnější a zavedené jako GS. Vyráběly se nové typy, originálnější a líbivé jako 90 Super Sprint, který dnes patří mezi sběratelsky nejvyhledávanější. V roce 1963 vznikla první Vespa 50, která se mohla řídit už od 14 let, a to bez řidičského průkazu. Mezi mládeží měla obrovský úspěch. Vespa 50. Bez značky, bez řidičáku. Hele, Gianni, podívej, přijel na Vespě 50. Gianni Morandi se stal hlavním televizním ztělesněním této vlny, doprovázený skupinou dalších mladíků na Vespách. Reklamní pořad Karozelo měl velký úspěch a pomohl značce postavit se na nohy, v době, kdy se její úpadek zdál nevyhnutelný. S Vespou to jede, protože řídit ji je radost. Je krásná, rychlá, silná. A vozí nás bezpečně po všech cestách. Ano, s Vespou to jede. Piaggio se velmi staral o komunikační stránku. Protagonistkou reklamní kampaně na Vespu byla v roce 1946 žena. Žena, která Vespu řídila, byla pracující žena. V tom roce šly v Itálii ženy poprvé k volbám a bylo to jedno z prvních poselství, které předjímalo ženskou emancipaci a hodnoty s tím související. A v skutku, jedním ze zadání, které Piaggio dal Dascaniovi ve fázi projektování, bylo, aby motorku mohly využívat i ženy. Dascani mu nedělalo potíž tomuto pokynu vyhovět. Ve skutečnosti byly ale ženy po mnoho let jen vedlejší cílovou skupinou. Muž kupuje Vespu, protože Vespa se líbí ženám, ale ženy jako řidičky Vespy zůstaly ještě dlouho hlavně reklamním trikem. Vespa.
Vespa, 2krát levnější. Pak nadešel rok 1968 a v Itálii se všechno změnilo. Byla to společenská revoluce vedená mládeží. Nastala doba nových hodnot, zavrhávalo se principiálně vše, co patřilo minulosti. Pro Vespu, jež se celých 20 let držela na trhu, to mohla být další osudová krize. Byla to doba, kdy pro lidi v reklamě nebylo jednoduché vyslat nějaký originální, konkrétní a zároveň i půvabný vzkaz. Nikdo nevěděl, kde je vlastně hlavní proud. A tady musím říct, že v té době reklamní agenturu Lídr políbila můza a představila kampaň pod názvem Kdo vespuje, jí jablka. Ci risiamo. Slogan Kdo vespuje předpokládá existenci slovesa vespovat, jezdit na vespě. Už to bylo chytré a šťavnaté. Poněvadž se jednalo o obrázek nakousnutého jablka, připomínalo to prvotní hřích Adama a Evy. Zcela nevinně, protože touto malou, snad sexuální narážkou byl lidem sugerován pocit nezávislosti a antikonformismu. Z hlediska vizuálního byl vybrán styl neodadaismu, což tak trochu odkazovalo k uvolněnosti a hravosti 60. let. Tato kombinace dala vzniknout něčemu, co by se dnes, ale i tehdy, klidně mohlo vystavovat v nějaké galerii moderního umění. A skutečně, nejenže Vespa nezestárla, ale její nezaměnitelný tvar, který vznikl krátce po válce, se během let stal předmětem kultu. Přímo vybízel k různorodým estetickým interpretacím. Byla to oslava stále aktuálního designu, který podněcoval tvořivost grafiků a pracovníků v reklamě už od 40. let a je vysoce hodnocen i dnes. Některá díla jsou uchována v muzeu firmy Piaggio v Pontederře. Například obrovská Vespa PX, která byla určena na mezinárodní výstavu. Nebo série ET4, která vznikla v roce 2001 jako hříčka balancující na hraně umění a designu v rámci soutěže vyhlášené na počest nejslavnějšího skútru na světě. Zvláštnosti tohoto mýtického tvaru nám přiblíží jeden z umělců, který se zapsal do dějin Vespy. Její tvar se odvíjí od způsobu využití. Od motoru a od nápadu posadit člověka na motor. Jakoby motor byl součástí člověka. Něco jako kentaur. Když se podíváte na parkoviště skútrů, kde jsou také stroje z Dálného východu, všimnete si, že patří co do tvaru do jejich kultury. Světla mají mandlový tvar stejně jako oči Aziatů. Vespa naopak má světla vždy kulatá. Ty první patří do kultury samurajů, kdežto Vespa do kultury řecké, tedy klasické. Tra virgolette, e questa appartiene alla cultura della grecità, cioè una cultura classica. Trafelimu se v roce 2003 podařilo realizovat mýtickou Vespu. Pohrál si s tvarem klasické Vespy PX a s průhledností alabastru. Sedadlo z alabastru je konstruované jako skutečné sedadlo na vlastním rámu. Blinkry a světla jsou obložena alabastrem, helma je z alabastru, tedy přilba, ze které se stává helma. Pracuji totiž s fantazií. Jak vidíte, používám tradiční materiál, který je sám o sobě mýtem a z něho vytvářím další mýtus. Mýtus kentaura. To znamená, že ještě víc přeženu klasičnost, která je tvaru Vespy vlastní. Lidé Vespy.
Znak nejpopulárnějšího skútru na světě se stal pojítkem nejrůznějších klubů a společenství mužů a žen, kteří své vozítko milují. Na svých srazech vytvářejí lidské obrazce tohoto symbolu v Itálii i v zahraničí. Na cesty se vydávají společně a cestují přitom vlastními dopravními prostředky. Cestování, kdysi považované za luxus, je dnes jednoduchou a levnou záležitostí. Třeba právě na 2 kolech. Jedna z vlastností, kterou Vespa vykazuje už od svého vzniku, je schopnost zbližovat. Pro všechny je stejným stělesněním svobody a úniku už od doby, kdy byla jediným prostředkem pro překonání stovek kilometrů na poničených komunikacích v zemi, která se vzpamatovávala z válečné pohromy. Psal se rok 1949, když ve Viareggio vznikl první italský Vespa klub, který sdružoval spontánně vzniklé skupiny a organizoval společné výlety, setkání a soutěže různého druhu. A to vždy v sedle Vespy. Během let se na zálibě vespistů ve sdružování a ve sdílení společné vášně nic nezměnilo. Nadšenci z celého světa jsou stále zváni na společné akce. Důkazem toho je Eurovespa, nejznámější sraz v Evropě. Eurovespa se zrodila v Sanremu v roce 1955. Je to rallye, která soustřeďuje vespisty ze všech zemí Evropy do jednoho místa. Evropa Vespy vznikla dřív než Evropa politická. Na Eurovespě se vášeň ke skútru projevuje v tisíci podobách. Potkávají se zde nejrůznější lidé mající stejný předmět touhy. Pro některé je Vespa objektem neustálého vylepšování, kterým ji přizpůsobují vlastnímu způsobu života. Tohle je Vespa PX150 z roku 81. Nejdřív jsem ji předělal, aby byla trochu jiná. Jak můžete vidět, většinou jsou všechny stejné. A já jsem chtěl mít něco svého, osobního. A pak, když jsem začal s akrobací, upravená Vespa dělala mnohem lepší dojem. První Vespu jsem měl, když mi bylo 14 let. Scházeli jsme se, kluci a holky, ve Florencii každý pátek v jedné uličce a zkoušeli jsme zdvihy a taky, kdo se déle udrží na jednom kole. Trochu jsem vždycky předtím trénoval a tak jsem vyhrával. Řada veteránů opečovává skútr z dob svého mládí se stejnou láskou jako vzpomínky na onu dobu. Když jsem byla v pubertě, měla jsem Vespu. Bydlela jsem v horách a abych si mohla koupit benzín, sbírala jsem v deštivých dnech šneky. Ty jsem pak prodávala a kupovala benzín pro svůj skútr. Když mi bylo 18, skútr jsem prodala a koupila si malou Vespu 400. Žila jsem v Horním Savojsku a byla to první 400 široko daleko. Byla to hotová revoluce. Všichni se v tom malém skoro autíčku chtěli svést. A díky ní jsem potkala i svého manžela. I takřka po 50 letech manželé Charrierovi sdílejí společnou vášeň a jezdí spolu po Evropě, aby se setkávali s ostatními milovníky Vespy. Eurovespa je také dostaveníčko sběratelů a těch, co vyhledávají originální kuriozity, různé publikace a tiskoviny. Nebo náhradní díly, které nejsou k sehnání a které potřebují k opravě svých starých strojů.
Někteří výrobci dokonce získali původní formy, které firma Piaggio už nepoužívá, a začali sami vyrábět, prodávat a vyměňovat náhradní díly, aby uspokojili potřeby sběratelů ze všech koutů světa. Ital chce Vespu takovou, jaká byla, nefalšovanou. Nepřistoupí na žádné, stačí, že jede. A v zahraničí platí, že čím je neobvyklejší, tím lepší. Němci jsou blázni, nejsou normální, jsou to šílenci, nemají rozum. Upravují všelijak karosérii a dokonce je jedna Vespa, která jezdí na vodík. Jestli bouchne, bude z ní vodíková Puma. Sběratelé Vespy jsou mnohotvárný, trochu fanatický lidský druh. Ale na těchto přehlídkách udivuje nejvíc rozmanitost modelů, které byly vyrobeny během 60 let. Existuje také výjimečný exemplář bojové Vespy vybavený malým dělem. Byla vyrobena ve Francii v továrně Fourchambol a používala ji francouzská armáda v alžírské válce. Každý má vlastní příběh, osobní vzpomínku na to, jak to vlastně všechno začalo. Objížděl jsem opravny a objevil jsem starou Vespu. Dal jsem jí do pořádku a tehdy začala má vášeň. Po pár týdnech mě na Vespě uviděl můj strýc a řekl mi, proč jsi skupoval Vespu, když já taky jednu mám. A já jsem odpověděl, dobrá, vezmu si i tu tvou, strejdo. Tak jsem dal dohromady druhou Vespu a ke 2 přibyla třetí, pak čtvrtá a pak další. A teď jsem na tom tak, že se má vášeň ke starým motorkám stala chronickou chorobou. Ta vášeň mě chytla už jako malého kluka. Pamatuji si na svou babičku, která mě na Vespě vozila. A pak jsem jednou ze 2 kol přesedlal na 3, na Ape, na včelu. Tohle byl takový můj malý sen, který jsem si splnil loni. Moc mě to baví, protože to není jen moje radost. Dělím se o ní se svými přáteli. Pořádáme Vespa aperitivy a také Ape aperitivy. Je to velká zábava. Na téhle Vespě se vezla Brigitte Bardot. Když točila film, na Capri pronásledovali ji fotografové paparaciové. Podařilo se jí ale nastoupit na skútr, ten prokličkoval mezi fotografy, řidiči se podařilo zavést jí domů a zavřít jí do garáže, odkud se potom vytratila. Před 7 lety se mi Brigitte Bardot podařilo kontaktovat. Poslal jsem jí dokumentaci a ona mi poděkovala, že prý by ráda přijela do San Marina a zavzpomínala na své mládí. V roce 1980, když sběratelský boom teprve začínal, byl založen historický rejstřík pro zachování technických informací a tradic spojených s Vespou. Je to jeden z prvních rejstříků jednostopého vozidla, ne-li vůbec první. Mohou se do něj zapisovat modely vyrobené firmou Piaggio od roku 1946 do roku 1976 na základě vyjádření homologační komise, která posuzuje úroveň kvality restaurování. Je to důležitý krok pro podchycení řady modelů, které tvoří součást italské moderní historie. Bylo mi 16 let, když se objevila Vespa Primavera, jaro. Bylo to úplně něco nového. Okamžitě se stala módním hitem, symbolem odlišnosti a identifikace s určitým stylem. Už nebyla tak těžká a robustní jako ta předchozí, ale působila mladistvě a štíhle. Zkrátka jako hezká holka. Řadu let jsme v Turíně organizovali závody na Vespách Primavera. Jezdili jsme na starém autodromu podle pravidel závodu v Le Mans, který pro nás byl skutečným mýtem. Posádky tvořili 2 řidiči, piloti. Zastávky byly povoleny pouze na doplnění pohonných hmot a výměnu pilotů. Motory uspůsobené k vyššímu výkonu byly pro nás nepřípustné. Bylo to nebezpečné. Někteří si na to pamatují dodnes.
Další závodnice pochází zdaleka. Pařížanka Odette Narcy jede už svůj druhý závod. Je to ostřílená řidička. Toto je další z výjimečných vlastností populárního skútru. Ačkoliv vznikl jako bezpečné rodinné vozidlo a ani zdaleka se nepodobal závodní motorce, okamžitě spustil vlnu mezinárodních závodů. Prvními řidiči byli nadšení mladí lidé, kteří toužili po rychlé jízdě, jako Giuseppe Cau, jeden z nejznámějších závodníků poválečného období. Začal jsem jezdit ve 46. roce na závodech Řím-Ostie, Monte Mario, Rocca di Papa, Merluzza a na okruhu Caracalla. A všude jsem vyhrával. Byl jsem žokej, vážící pouhých 42 kilo. A jednoho krásného dne doktor Piaggio, když viděl mé výsledky, povídá: pošleme toho kluka do Pontederry, ať získá praxi na závodních motorkách. Bylo to od něj prozíravé. A v 48. jsem se do Pontederry opravdu přestěhoval. Zkušenosti ze závodů se pak promítly do zásadního zdokonalení modelů ve výrobě. Piloti z Pontederry byli zároveň zkušebními jezdci továrny Piaggio. Při zkušebních jízdách jsem často onemocněl. Zánět nosohltanu, bolest v krku, zánět mandlí. A tak jsem si vymyslel tuhle masku. Byla i proti zamlžení. Vyrobil jsem si ji tak, aby dovnitř šel vzduch a uvnitř se rozptýlil do stran. Když inženýr Dascanio tuhle věcičku uviděl, povídá: proč jste si to nedal patentovat? A já na to: ale inženýre, to byl jen takový nápad. A on řekl: právě proto. V té době vznikla také akrobatická skupina Piaggio, ve které mrštný a lehký Giuseppe Cau samozřejmě nemohl chybět. Začali jsme s akrobací a projeli jsme s ní celou Evropu. Já jsem ten, co sedí na předním blatníku s rukama takhle a za mnou v řadě všichni ostatní a dva napříč. A toto je heslo motorizace. Stále kupředu, i když pospátku. Skvělé řešení pro početné rodiny trávící víkendy u moře. Takto lze maximálně využít nosnost vozidla. Ale pozor, je to nepovolená šířka. Dobrovolně si koledují o pokutu. Giuseppe Cau je dnes na penzi a tak mu nabídneme výjimečný zážitek. Po více než půl století se může na zkušební dráze firmy Piaggio svést na Vespě 125 Corsa, na které v roce 1950 vyhrál velkou cenu v Boloni a okruh v Perugii. Mám velkou radost. Po 50 letech zase v sedle téhle motorky. Úžasný pocit. Opravdu překrásné. Touha pokořit rychlostní rekord nakazila samozřejmě v té době i Piaggia. Tahle malá závodní motorka o objemu 125 cm kubických jménem Vespa Siluro zdolala v roce 1951 na trase Řím-Ostie světový rychlostní rekord na kilometr při průměrné rychlosti přes 171 km v hodině. Rok předtím jiné aerodynamické žihadlo značky Piaggio se stejným objemem válců zdolalo na dráze v Montlhéry celkem 17 světových rekordů. Vespa i přes svou domáckou povahu se prosadila i při rychlostních závodech. A nejen to. Dalo by se říci, že všeobecně popustila úzdu fantazii a touze podniknout něco neobvyklého, zviditelnit se. Hned v prvních letech se s různými masovými akcemi roztrhl pytel. Přehlídky, terénní závody, bizarní rekordy. Jednomu francouzskému studentovi se podařilo přeplout kanál La Manche z Calais do Douvru v sedle Vespy. Ve Španělsku byl zase zaznamenán rekord v nosnosti 19 lidí a 1 pes. Na každou akci přicházel velký počet návštěvníků. Vespa se stala součástí společenského života a potvrzovala svou schopnost lidi sdružovat.
Majitelé a řidiči oceňují na Vespě zejména spolehlivost. Je to věrný druh, se kterým se mohou vydat za vzdálenými cíli, zdolávat i extrémní terény a dělat si na mapě světa fajfky u míst, která navštívili. Vespa v čase. Ta motorka vděčí za svůj úspěch tomu, že se vyráběla stále podle stejného principu. A také tomu, že jejím technickým parametrům byla věnována velká péče. Ačkoliv se Vespa zdá být stále stejná, od roku 1946 do roku 1970 na ní nezůstala jediná součástka stejná. Pamatuji si, že jsme se spolu s ředitelem naší projektové kanceláře snažili najít něco, co všechny ty změny přetrvalo. A našli jsme. Klín, který upevňuje ozubené kolo k hřídeli motoru. Kousek kovu měřící pár milimetrů. Nazvali jsme ho semínkem Vespy, abychom jí dali jakousi kontinuitu. Tvarem si byla stále podobná, ale technicky se neustále vyvíjela. A to je jedno tajemství Vespy. Během let se stále proměňovala, aniž by to na ní bylo příliš poznat. Z estetického hlediska si zachovala své základní elegantní linie. Styl, kterým se lišila už ve svých začátcích. Technicky se stále zdokonalovala, ale přitom si uchovala mnohé ze svých základních principů. Za 65 let bylo vyrobeno téměř 150 modelů. Dnes se jedná o jediný skútr na světě se samonosnou ocelovou karoserií bez použití rámové konstrukce. Přední kolo stále vykazuje stejné charakteristiky a přímý pohon je na kole zadním. Umístění řídítek Vespy je dodnes považováno za nejergonomičtější mezi všemi skútry. Model PX pro uspokojení těch nejvěrnějších má na řídítkách ještě měnič rychlostí se 4 stupni. Dnes je firma na burze velmi ceněná a prodeje nových modelů dosahují v dějinách Piaggia vrchol. Tradiční značka se těší velmi dobré pověsti. Všech 999 historických replik vyrobených na oslavu 60. výročí Vespy si zájemci zamluvili ještě dřív, než byla zahájena jejich výroba. Aby bylo toto výjimečné italské dědictví uchováno, vzniklo při závodu v Pontederře firemní muzeum. Muzeum Piaggio je místem, které dokumentuje zejména filozofii tohoto dopravního prostředku. Snaží se připomenout laikům i odborníkům, že i myšlenka zrozená v roce 1946 může být živá dodnes. Zásluhu na úspěchu má v prvé řadě šťastný nápad a podnikatelské schopnosti otce Vespy, Enrica Piaggia. Ale mají je také ti, kdo ve stejném duchu pokračovali v její výrobě. Otec a syn Agnelliové, velká jména spojená s firmou Fiat. Dějiny Vespy jsou dějinami technické legendy, která už při svém zrodu předvídala budoucnost. Stala se nakonec muzejním exponátem, ale přitom dodnes neztratila nic na své modernosti. Hrdinky této dlouhé historie byly umístěny v muzeu Piaggio v Pontederře. Expozice výrobků firmy vznikla z iniciativy někdejšího ředitele, předčasně zemřelého Giovanniho Alberta Agnelliho, který sám byl potomkem rodu Piaggio. Jako první totiž pochopil význam tohoto odkazu a nezbytnost jeho zachování. Vespa vstoupila do dějin také proto,
že v cizině působila velice skromně. Třeba Ford T byl vhodný i pro země, které nedosahovaly ekonomické úrovně Spojených států. Byl rodinný a finančně dostupný, ale vývoz tohoto modelu symbolizoval Ameriku přenesenou do jiného prostředí. Naproti tomu Vespa nebyla Itálie neorganicky přesazená jinam. Byla to Itálie provdaná jinam. Esta es una Vespa, segura, veloz, potente, divertida de manejar. En el llano se desliza suavemente, pero su nervio lo demuestra todo en su impulsivo arranque. Vespa je zkrátka typicky italským výrobkem, který dokázal reagovat na potřeby trhu. Všude, kam pronikl, se přizpůsobil místním poměrům a podmínkám, ale přitom zůstal stále ve své podstatě věrný sám sobě a vlastnímu stylu. Naše krátká výprava za Vespou končí v Asii. Byl jsem v Indii, přesněji řečeno v jižní Indii, ve vesnici Tamil Nadu. Čekali jsme před železničním přejezdem a vedle nás zastavil muž na skútru. Vezl na nosiči balík, co vypadal jako nějaký podlouhlý pecen chleba, ale velký a zabalený v plátně. Sembrava uno sfilatino molto grosso, avvolto in una tela. E allora Zeptal jsem se našeho řidiče, co by to mohlo být. A on mi odpověděl jakoby nic. To je mrtvola. A já na to, aha, ale proč a kam ji veze? A on, asi ji veze do Kenčipuramu, protože tam jsou pohřební hranice. Je to svaté město a tam bude spálena. Stáli jsme blízko vedle sebe. Byly to dvě velmi odlišné situace. Já, člověk ze západu, který se nějakým způsobem, náhodou nebo chcete-li z rozmaru, ocitl na tom místě, a on, člověk, který vezl tělo ke spálení. Třeba někoho z rodiny, možná otce, kdo ví. A já jsem najednou dostal chuť navázat s ním aspoň minimální lidský kontakt. A možná jsem řekl tu nejbanálnější a nejhloupější věc, kterou někdo může v podobné situaci říct. Podíval jsem se na něj a řekl jsem, I'm Italian, což u něj nevyvolalo žádnou reakci. V tu chvíli se závody zvedly a když jsme se rozjížděli, najednou se mu v hlavě rozsvítilo, pochopil, ukázal na svůj skútr a vykřikl Vespa, Vespa. České znění připravili Jan Slabý, Iveta Kasalická, Vítězslav Křížek, Jan Wagner, Daniela Bartáková, Svatopluk Šuler, Petr Stach, Zdeněk Hrubý, Alena Veverková, Miloš Kostner, Václav Kvasnička, Dušan Jurčík, Vladimír Tišnovský a Martin Štol. Česká televize 2010.